Tak, tady si to takhle označíme. Já už slyším nějaký bubáky. Bubákovitý. Jo, ale my jsme plní věci. Hele, kostlivec, no a už jde po nás. Hop, hop. Ještě po nás. Tak počkat, počkat, počkat. Já tady mám blok. Já ho potřebovala někde dát takhle dolů. Tak výborně. Tak, tady si to označíme, že tady máme cestu nahoru. No, hlavně nesmíme zabloudit. Hlavně nesmíme zabloudit. Průšvih je ten, že já absolutně nemám torčky a ani nevím, jestli já vůbec sebou mám něco. Čekejte. Hele, prsknem tady tohle. Tady mám nachystané věci. Tohle si sem uložíme. Tohle všecko. Tak. Truhlička, jasně. Led si sem uložíme. Tohle to si sem uložíme. Šípy budeme potřebovat. Jídlo si teďka asi vezmeme tohle. Krumpáč si vezmeme diamantový, železnej uklidíme a torček tady máme dost. Tak, dobře. Truhličku si vezmeme zpátky k sobě teda. Torček máme teda dost a systematicky půjdeme hledat. Nejdřív si to asi osvítíme, tadykle na této straně, ale tadykle koukám, že je hlavně čekat, počkat, počkat. No, to je jedno, tady si to osvítíme. Tadykle takhle jsem, hele, už tady jsou, už tady jsou. Tak pánové, ne, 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 takhle by to nešlo. Protože já tady nesmím umřít, to by mě štvalo. Dneska už jsem jednou umřela a to mě teda jako stačilo, takže my si to tady takhle hezky osvítíme. Tak. A systematicky pojedem. Jen si v tom musíme udělat nějaký ten systematický pořádek. Jak? Budem osvěcovat. Já si tady vezmu takhle tenhle ten písek a takhle si to označím, že se mne. Tak a jedem. Tady máme dveře. Portál většinou bejvá někde dole. Takže my systematicky. A tady si to takhle o to. Tady to osvětlíme. Slyším pavouka někde. Tak, tady si to takhle osvětlíme. Tyhle dveře tady prokopneme. Hodíme sem torčku, najíme se. Tak. Normálně se bojím, normálně se bojím. A slyším fišky. Slyším silverfišky. Tady se půjdeme podívat dolů. Wow, wow. Wow. Tak. Normálně nedejchám. Normálně nedejchám. Jak se bojím. Tak, tady to.
Jasný. Tady jsme to sešli takhle dolů. A tadykle už nic není. Dobře. Takže víme, že tuhle část máme projitou. Tak. Tuhle část máme projitou. Tadykle si to trošičku osvětlíme, aby nám odsaď nic nepřišlo do zad. Tak, tady si hodíme torčku. A tady víme, že taky ne. Tak, prostě pojedeme systémem a hotovo. Tak, tohle je ze zhora naše cesta. Tady se podíváme dolů ještě teda. Jo. A to nás zavede vlastně sem. Jasně. Takže dveře zavřem. Tadyhle hodíme světlo. Tadyhle, aby se nám nic nespavnulo. Tak si to tady zase osvítíme takhle. Tak, podíváme se dál. Slyším Kostiu. Jo, ten je tady. Dobře. Tak. Jasný. Tady máme netopejra a nic. Tak. Tady si to osvítíme. Tady zavřeme dveře. Tady máme další vles. Jo. Pane, ty točky pěkně mizej. To teda není dobrý. To teda není dobrý. Slyším zombíka. A tady nic, tady nic, tady nic, tady nic. Hele, tadykle máme torčku, ale ta není od nás. Tudy jsme přišli. Brnění, chleba, dobře. Truhličku si vezmeme, aby jsme věděli, že jsme tady byli. Tak. A tadykle nic není. Tadykle, když to projdem, tak to je projitý celý jakože okolo. Tak. Tudíž tady to je. Jo. A už jsem zabloudila. Hele, už jsem zabloudila. Moment, tady jsme byli. Tady jsme nic nenašli. A jo, a tady sem se dostaneme tudyma. Tak, jdeme zpátky. A tady si to takhle zaděláme a víme, že už tam nemáme chodit. Tak, systematicky jsme to tady obešli kolem dokola, jasně. Systematicky jsme to obešli tady kolem dokola. Tadykle si hodíme torčku. Tady nic není. Tady hodíme torčku. A víme, že tady není vůbec nic. Tak. Se vrátíme takhle zpátky. Tady si hodíme tohle. O, vidím knihovny. Vidím knihovny. Tadykle je co? Tadykle není nic. Tadykle odsaď jsme přišli. Takže tady si to zaděláme. Tady je to takhle, tak si to zaděláme.
Tady si hodíme torčku. O, já je slyším, jak tady vrčej. Hrozný. Tak, tady si dáme torčku. Jo. Teda ale... Dobrý, tady klenic. Tady něco je. Dáme si torčku sem. Tady víme, že budeme mít knihovny. Dobře. My je sice nepotřebujeme, ale jako proč ne, že jo? Proč ne? Ale tady máme bedinku. O, výborně. Takže my si to tady hezky takhle uložíme. To, co nepotřebujeme, sem takhle hodíme. Tak, tady semlencem. Když. No. Knížky se nám hodí, nepotřebujeme tohle. Tohle si vezmeme k sobě. Tohle nepotřebujeme. Tohle nepotřebujeme. Tohle si hnedka sníme. Tak. Co ještě nepotřebujeme? No, zatím si můžeme věci nechat u sebe. Ale každopádně víme jednu věc. Máme tady mraky knihoven. Takže tohle to si my budeme moc prozkoumat. Ještě tadyhle nahoře. Tak. Jo, a tadyhle za náma už to vrčí. Tady máme další knížky, další papír. Dejme tomu. Tak. Jdeme zpátky dolů. Takže tady máme jenom, ale jenom knihovny, jo. Takže. Tohle to si tady zase takhle zaděláme. Podíváme se tadyhle nahoru. Ale já bych ráda našla a máme to. Tak a teď to bude zajímavý, protože já bych nerada umřela. Tohle si odkopnu, to tady nechci. Jo, a já se do nich nemůžu trefit. Sakra. Ježišmarja, viděli jste to? Co to bylo? No, dobře. Já je někde ještě slyším. Tady se dojíme. Tyhle ty potvůrky já vůbec nemám ráda. Tadyhle si zaděláme tu díru, ať tam nespadneme. No, teda... Vylezli tady na nás pěkně. Ale každopádně máme portál. Máme portál. Takže my si ho tady takhle osvítíme. Tady si to takhle zaděláme. Protože tu lávu já tady teda jako nechci. Tak. Pěkně to spláchnem. No, já jsem tady z toho ten obsidian mohla vlastně udělat taky, no, ale to je jedno. To už je jedno. Portál máme. Ještě si to doosvětlíme. Tak. A jedno oko. Máme tady jenom jedno oko.
Tak to není příznivý zrovna, heleho. Ty jsi tady na mě vrčel, veď. Super. Co pak tady ještě máme? Co pak tady ještě máme? Hele, tadyhle něco je. Aha! Druhá knihovna? Nebo to je naše knihovna? A to je jiná knihovna. To je jiná knihovna. Tak to je paráda. A my jsme se dostali až sem, jo. Tady pak já ho slyším. Tamhle ho vidím. Tak, bubáku. No, ale je to tady zatím nepříznivé, jakože nic nám to tady zatím zajímavého neukázalo. No, čekejte, tady je cesta dolů ještě. Ale butičky, tady už máme celý mundur až na helmu. Chleba. Tak. Tohle máme uzavřený. Mrknem se ještě sem. Mrknem se ještě sem. Tady nic není. A tady taky nic není. Tyhle ty dvě věci máme uzavřený. Tady kle. A tady kle. Tak a tím pádem my tady máme uzavřený úplně celý tenhle ten vstup. Celý tenhle ten vstup my tady máme uzavřený. Takže když já odkopnu tyhle dveře a dám sem takhle ten písek, tudyma jsme přišli, tak si to tady uděláme takhle lehce. Tak, šup. A šup. Tak, co máme tady? Tady máme vstup. Tady máme vstup a bedínku. Jo. To jídlo to si poberem, protože to by se nám mohlo teoreticky hodit. Já se tady začínám ztrácet, bacha na to. Jo, sem jsme říkali, že ne. Tady klesem taky ne. Tak. A my jsme přišli odkaď. My jsme přišli tady kle odsaď. Takže my si to tady označíme. Ou, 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 ou. Dobře. To se mě nepovedlo. Jo. No a tady máme zase tyhle ty potvory. Jenomže když se do nich netrefíte, jak byste měli, tak prostě vylezou další. No, a je to tady.
Prostě to jsou hrozný potvory. Tak. Snad od nich máme klid. Jenomže my to tady teďka máme šíleně rozbombardovaný. Já už nemám dokonce ani turčky. To je docela blbý. To je docela blbý. Kurňa pavouku jsem se tě lekla. Tak. Rychle pod náma něco. Něco ještě je. Jenomže já teďka nevím. Aha, oni jsou tamhle. Tam já snad radši ani nepůjdu. Tam já snad radši ani už nepůjdu. Hele, bedínka, meč. Co je tady? Oh. No, jenomže já nemám. Já nemám, nemám, nemám. Nic. Nic, nic, nic. Tady si to zaděláme. Tady si to zaděláme. Tady tudy proběhneme. Kde pak to je? Kde pak to je? Kde pak to je? Honem, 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 honem. Tady kle. Tak. Tady kle nic není. Pak já to mám. Hele, šup. Tak. Tadykle v pohodě. Tadykle je ten portál. Tady jsme byli. Tamhle ne. Tady máme kámoše. Tak. Tady si to zavřem a vrátíme se. Moment, ale se vracíme na špatnou stranu. Tak, tady. Tady. Jo. Jasně. Tak. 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 A co my musíme udělat? Jednu základní důležitou věc. Za prvé, si tady uděláme prostor. Tak, co vyhodíme? Vyhodíme. Moment, my se najíme. My se najíme. Tak, tím jsme získali volno v inventáři. Tak, tohle jsme zase nabrali samozřejmě zpátky. A my si za prvé tadykle uděláme prostor. Takhle si tady uděláme prostor. Aby jsme tady ten prostor měli. Tak, protože ho budeme potřebovat. Tohle na co jsem zpátky k sobě. Ne, asi teda úplně všecko, takže já to udělám následovně. Že tady klesy asi takhle položím bedínku a tyhle ty bloky prostě si tady do toho takhle hezky nahážem. Tak, hodíme si sem teda i tohlensto. Tohle si dáme asi do bedínky.
Tu bychom si tady mohli plácnout taky, protože ji budeme potřebovat. No, já jsem někde nechala ten chest plate. No to je jedno, tohle si sem hodíme. Ten by se nám tady hodil jako záchranný záchytný bod, že jo. Tak, tohle si sem hodíme. A my si teďka tady vlastně tak uděláme hezký portál. My si tady prostě takhle pěkně šup. 3. My si tady pěkně uděláme portál. Tak. A je to. Jo, přesně takhle ho ale dělat nebudem. No, to se může stát, snad jenom mě tohleto, že to blbě položím takhle. Tak. Šup, šup. Šup, šup. Já bych tady ale někde měla mít ještě, hele, torčky. Tak. Já bych tady měla mít někde ještě torčky, takže my si to tady teďka takhle pořádně osvítíme. Na téhle té straně. Aby se nám tady nic nespavnulo. Tadyhle jsme ještě nebyli, že ne? Moment, moment, moment. Tak. Tady to máme takhle. Jasně, tam máme ten portál. Já koukám, že už dlouho nahrávám. To bych chtělo už ale teda. Tak, zapalovač k sobě. Tady máme perly. A jdeme na to. Jako to bylo co? Dobře. Tak. Máme to připravený. Máme to připravený. Tyhle perly si tady necháme. Zajímalo by mě, kam zmizela tam ta teda. Není. Není, není, není. Tak, není. Tak, tady se podívám, jestli nemám nějaký schůdek. Někde od někať bych potřebovala aspoň jeden schůdek. Tady nikde nic není. Když si vezmu tohle, dám tam tohle. To bude úplně ideální. Hoho. Dobře. Tak. Tady ještě uděláme tohle. Pořádně to tady takhle osvětlíme. Ať se nám tady prostě nic nikde nespavne, neobjeví, nic nás nepřekvapí. To si myslím, že by mohlo stačit. Že teď už by tady nic nemělo líst. Tak, portál máme připravený. Tady portál máme taky připravený. Tohle to si tady necháme. Tohle si tady nenecháme, to si dáme radši sem. No, i když mohlo by se něco stát, já to nechám tady. Tak, tohle si zatím vezmu sebou. Takhle se tady na to podívám. Takhle se mi to líbí víc, tak. Hops, hops, hops. Sem už nepůjdem, my si to tady zapálíme. Takhle se podíváme na souřadnice. Ty souřadnice si vyfotíme.
Tak, já si to pro jistotu, kdyby náhodou, ještě napíšu. Takže to máme 2005 na 224. 224. Máme to nachystaný. A co my teďka uděláme? My to takhle zapálíme. Hlavně už tam nepůjdeme. Vrátíme se zpátky. Já bych si tady ještě mohla vzít vlastně nějakou knihovnu, že bych si tady takhle vzala pár knihoven. Kdybych si chtěla udělat nějakou dekoraci. Ono to teda dlouho trvá, ale... Takhle šestcích tady vezmem. Tak, tady se podívám. A tady mám ten železný ten, no, ale ten já už tam teďka nedám. Sakra. Moment, to ještě vymyslíme, protože já do toho portálu nesmím. Já do toho portálu nesmím, ale tohle si sem chci dát. Já tím portálem přijdu z Endu, aby se mi to propojilo pěkně, tak jak chci. Tak. Výborně, máme hotovo. A co uděláme? Ještě musíme najít cestu domů. Ale než půjdeme domů, tak se ještě podíváme sem. Tak. Se nám povedlo. Tak. Tady to osvítíme. Tady se podíváme semhle sem. A tady to máme kolem dokola. Takže tím pádem tenhle prostor takhle uzavřem. Tak. A my se teďka musíme vrátit zpátky, odkud jsme přišli. A to byla tahle ta část. Hele, tam je na nás číhá creeper, ale tam ji teďka nepotřebujeme. Tak. A my se potřebujeme dostat zpátky nahoru. A jak my to uděláme? Jak my to uděláme? Já bych to asi viděla takhle. Dělám blbost. Já vlastně se odsaď. Když to tady takhle udělám, tak bych náhodou věděla. Tak. Já se vlastně odsaď můžu takhle vyblokovat. Ho! A je to. Takhle se odsaď můžeme vlastně vyblokovat. Ale tady máme železo. A to se nám líbí, že jo? To se nám hodí. Tak. Jo, já jsem to mohla ale asi zadělat úplně celý. No, co už, to je jedno. Tak to takhle zaděláme. Tak. Tady si dáme, kdyby náhodou,
sběrný vod. Tak. A tak. No. A já se tady s váma na tenhle ten krásný pohled tamhle si rozloučím. Je to tady fakt krásný. Tady je to fakt krásný, tohleto. Tady já se s váma rozloučím na tenhle nádherný pohled. Tak. Ať vidíme, jak tam je pěkný. A rozloučím se s váma. Takže doufám, že jste se bavili a páčko všem!